Já chci začít Milanovým jubilem, protože on má na kontě 502 ligových zápasů. Nedávno proběhla ta pětistovka, což vidíme tady i konec konců na našem stole. Takzvaný merch, různé předměty byly vyrobeny a jsou prodávány k tomuto účelu. Vidíme tady i ten pětistovkový dres. Já můžu takhle ukázat na kameru. To je pěkný, ne? Hezký. Mimochodem, probíhá dražba o ten dres na webu nebo na facebookovém profilu, abych byl přesnější, Fotbalový anděl. Takže tam se všechno dozvíte, všechno jde na dobročinné účely. Nicméně, Milane, jak jsi to užil? Trošku narážím na to, že Martin Svědík, tvůj trenér, říkal před pár dny, že už toho bylo až moc, jako, že jsi slavil možná, že to odvádělo od fotbalu trošku. No, on to asi řekl, ale potom se mi za to omluvil, takže jsme si to trošku vyjasnili, protože mě to od něho mrzelo, protože celou dobu... Slavil taky a najednou řekne do novin, že toho bylo moc, takže jsem to moc nepochopil, ale vyříkali jsme si to mezi čtyřma očima. Jo. Pohodě. Jirko, co tomu říká, že Milan odehraje 500 zápasů v naší lize a pořád nemá dost, teď ho prý láká číslo 555, se mu líbí. Tak v první řadě já jsem trošku uražený, jak je pořád hubený, protože to není možný, protože já si to beru osobně, jak já kynu. Ale samozřejmě to číslo, tady jsme slyšeli číslo 1000, ale v té sezóně hokejisti mají ještě výhodu, že těch zápasů mají daleko víc, takže 500 číslo u fotbalu je za mě jako neuvěřitelný, klobouk dolů a klobouk dolů. To, že jak dlouho vydržel chodit na tréninky, pořád drží chodit na tréninky, protože já to ve 22 nevydržel a skončil jsem, takže já to obdivuji ještě víc. Lucko, jak ty jsi to měla třeba ke konci kariéry, už to bylo moc, jako už tě to štvalo, ty neustálé tréninky, cestování, takový ten stereotyp tenisové hráčky, která prostě není nikdy doma? Je to náročné, tenisový kalendář je velmi náročný tím, že cestujeme 11 měsíců z roku a když jsem to spočítala, tak doma to bylo tak měsíc, maximálně 2 měsíce. Takže mě spíš trápily potom už jednak zranění a jednak zdravotní problémy s imunitou a tak, jak člověk je hodně právě v těch letadlech, tak potom už jsem nemohla podávat ty 100% výkony a tak nějak jsem se rozhodla, že radši skončím hezky, než se trápit někde. Řekla hezky, jak to ano, skončí ano, hezky. Ano. Ne nasraná, takhle. Kolik máš startů ty? Já jsem končil nasraný. No. On má startů přes 300? Přes 300, ano. A taky dobrý. To je taky dobrý. No. Možná by to leckdo neřekl do tebe. Přesně, no. Já jsem toho nejvíc namluvil ve fotbale. Ale pozor, tak Tomáš, to je taky symbol klubové věrnosti. Říkal jsem 1000 zápasů v NHL, spojitost především s Montrealem. Nedávno stoupal dres s číslem 68 v Pittsburghu na počest Jaromíra Jágra a vlastně Milan Hejduk, Patrik Eliáš, Dominik Hašek zažili to samé. Bude někdy v Montrealu stoupat k výšinám číslo 14? Tak to určitě nebude, protože ten Montreal, tam už mají tolik čísel vyvěšených, že už by se tam žádný nevešlo, podle mě, ale hlavně kluci všichni vyhráli Stanley Cupy s tím týmem. My jsme neměli to štěstí, že bychom vyhráli v tu dobu, kdy já jsem tam byl, takže bohužel si myslím, že tohle je takový ukazatel toho, pokud ten hráč je dlouho v tom klubu, v té organizaci a vyhraje Stanley Cup s tím týmem, tak pak samozřejmě ta šance na tady tu poctu je větší. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.